Ahoj lidi, dneska tu jsem sám, moji sourozenci, moje mladší ségra, jmenuje se Eliška, moje mladší jmenuje se Kuba. A dneska tu jsem sám, měli totiž s tátou nakoupit, tak tu jsem sám. A dneska budu dělat challenge, musím vyskočit co nejvíc. Tak jdeme na to. To je docela moc trvilo. Čekali jste víc, co? Tak se pokusím. Já dám ještě víc, podle mě. Zatím ahoj, naše video bude za chvilku. Ahoj, čus.